Čau. Co to za bracho? No, dej se, já ti ho povím, já ti nemám co. Znáš holky? Holky. No. Už ti nerozumím. Holky? Jaký holky? Odkud? No. No holky, no takové celkově holky se znáš. Jak se chovají. Jsou to herečky, všichni stejný. Tak. Myslíš, dobře? Tak, a myslíš si, že já jsem chodil za holkou a ona z nás je bývalý. Ne? Jsem mohl do toho bývalý. Ještě jenom mi to řekni, ještě jenom, že já jsem teď minul. Ona mě namotávala 3 měsíce. No, ona namotávala se, no. Ale říkala, že si bývalý ho nechce, ale má se to. No, tak to nevíš, od toho vyšpí. Bolí to, ale od toho vyšpí. Kamaráde, to ti řekni dobře. Ty to pičeho dá, víš? No, to ona bude zase zpátky. Není, ale mě to blbý, já mi to bolí.